Ahoj, já jsem Terry a vítám vás u mého nového videa. Jak už z názvu vyplývá, bude se jednat o otázky a odpovědi na Robinsonův ostrov, ale už je to dvojka, takže pokud jste neviděli jedničku, určitě se podívejte, stojí to za to. A chtěla bych teda ještě říct, doufám, že jste si všimli, že jsem změnila trošičku prostředí a že jsem trošičku zapojila tu svoji kreativitu, jo. A tady mám kytku a tady mám křeslo, takže to bylo všechno, co jsem vám chtěla říct. A asi jdeme na to, protože těch otázek je strašně moc a já tady nechci strávit mládí. Tentokrát ty otázky mám napsané tady v počítači, takže to z toho budu číst, tak si nemyslete, že jako nějaký mě šilhám, jo, jenom tak pro pořádek. První otázka, byli jste očkovaní? Ano, byli jsme očkovaní, vlastně nás očkovali asi 14 dní ještě předtím, než jsme jeli. A vlastně i ty, kteří vlastně nevěděli, jestli pojedou, tak byli očkovaní. A já si pamatuju, že když mě očkovali, tak jsem třeba nemohla zvednout ani ruce, protože jsme dostali těch očkování tak strašně moc, že mě ty ruce hrozně bolely. No, ale museli jsme prostě být očkovaní. Byli jsme určitě na žloutenku, na tyfus, na nějakou chřipku. Já už si to přesně jako nepamatuju, ale vím, že jsem těch očkování dostala prostě hnedka několik. Další otázka je, jak jsi se na to připravovala? Takže já jsem se na to připravovala tak, že jsem hodně jedla, ale já jsem jako byla už tlustá předtím, takže to možná byla taková ta výmluva, že jsem měla proč jíst. Takže jsem hodně jedla a hrozně jsem se bála sportovat. Já jsem se tak strašně bála chodit do posilovny, už jsem chodila vždycky na pás, že tam třeba upadnu nebo něco se mi stane a prostě nikam nepojedu, takže nechodila jsem cvičit, ale hodně jsem jedla. Plus teda jsem se ještě koukala, jak se zakládá oheň, to je pravda, a ještě jsem se teda koukala na nějaký díly, které byly předtím, na amerického Survivora a takový, ale ono vás to úplně moc nepřipraví na to, protože ty lidi jsou prostě jiný a hlavně Češi a Američani jsou úplně kompletně jiný, takže to vás asi úplně připravit nemůže. Další otázka je, kde se to konalo? Konalo se na Filipínách, tam je vlastně asi 8100 ostrovů a my jsme vlastně na některých z nich byli. Ono to je přímo dělaný vlastně pro ty survivory, jelikož oni se tím živí místňáci a prostě je to tam úplně přizpůsobený k tomu, aby se to tam natáčelo. Další otázka je, co jste dělali ještě před vysazením na ostrov? Takže ještě před vysazením na ostrov jsme měli podle mě tak den, nebo já teď přesně nevím, jak byly ty dny, a už je to fakt dlouho, tak nám vyprávěli o tom, co máme jíst, co nemáme jíst a takový, jak se jakoby zabezpečit, co jedovatý, měli jsme tam obrázky jako nějakých zvířat, některý zvířata jsme tam dokonce i viděli na tom ostrově, hodně ty jedovatý. No a potom vlastně si pamatuju, že jsme měli teda úplně každý svůj pokoj, my jsme se nesměli spolu povídat, nic prostě. A pamatuju si, že jeden večer jsem spala, nebo byla už noc, a najednou mě ve 3, ve 4 ráno probudí hlas. Zdravím, hra začíná. A já úplně, ty vole, hra začíná. Já jsem nemohla ani spát, takže já jsem opravdu byla prostě vzhůru. A najednou ty slova hra začíná mě teda úplně dostaly do kolen. Ale co mě ještě víc dostalo do kolen, když mi potom bylo řečeno, slikněte se, já vás prohledám. A já jenom, jo, do spodního prádla, ne, úplně se slikněte. Takže nás úplně zlečený prohledali. Podle mě takhle vypadá nějak prohlídka, když jdete do vězení. No a pak se jel na ostrov. Další otázka je, co jste dělali po příjezdu na ostrov. Takže po příjezdu na ostrov nás vlastně rozdělili na holky kluky a já jsem z toho byla teda zprvu docela nešťastná, protože si jich holek úplně sál ten feminismus a to, jak prostě jsou úplně byli najetý a chtěli prostě ukázat těm chlapům, že prostě vyhrajou. A tam to bylo fakt jako téma dne, že prostě ty chlapi jsou nic a my jsme silný ženský a my to dáme, my vyhrajeme a takhle. Jo, jako na jednu stranu je fajn, že se tak jako podporujou, až to bylo takový jako jo, ale mně to prostě přijde, jako kdyby to bylo jako před zápasem, jo, že taková ta euforie minutová, dvouminutová, že prostě se nabudíme a zvládneme to a tak, ale když to tam prostě trvá celý den, tak vám z toho začne hrabat. Takže jsem byla hrozně moc ráda, že nás míchali dohromady, to byl vlastně ten den, kdy jsem jako podělala ty pucle a to bylo velice nepříjemné, to se mi jako nelíbilo, takže pryč s tím. A jenom mi se teda chtěla obhájit, proč jsem ty pucle stavila obráceně. Bylo to z toho důvodu, že před tou soutěží, nebo když jsem tam běžela, tak mi někdo říkal, že to musím stavit obráceně. A já, OK, a ono je možné, že to někdo myslel, jako že stavit obráceně třeba na zemi nebo něco takového, ale já jsem pochopila, že to mám stavit obráceně vlastně na tom stojanu. Takže jsem to začala stavit obráceně a jenom bych chtěla říct, že podle mě to je velice geniální a ukazuje to, že mám hodně vysoký IQ. Protože málo kdo by to takhle postavil obráceně, jo? Takže přestaňte mě štvát. Častá otázka byla, jak jste tam spali, protože vy jste si opravdu mysleli, že jsme spali buď na madraci, na palandě, ano, na ostrově Palanda, a že jsme chodili spát do hotelu. Takže ani jedna z těch věcí není pravdivá, opravdu ne.
A chtěla jsem teda říct, že jsme opravdu spali buď na pláži, anebo v džungli. Džungle byla taková nepohodlná z toho důvodu, že tam byly různý ty kořeny, kameny a byl to takový jako temný, ošklivý a prostě se tam i báli, jo, strašně moc zvuku od zvířat. A ta pláž byla taková lepší v tom, že vlastně my jsme měli hezky jako teplej v ten píseček, jo, že to bylo takový pohodlný. Hlavně byste si v tom písku mohli jako zadečkem vytvořit hezký jako prostředí pro to, abyste spali, hezkou postýlku. Co mě tam asi štvalo, takže tam prostě hodně foukal vítr od toho moře a hlavně, že tam chodili krabíci, kteří do vás takhle píchali prostě a vy jste nevěděli, jak se bránit. Další otázka byla, jak se chodí na záchod. Opět mi tam strašně moc lidí psalo, že jsme tam určitě měli nějakou mísu. Jenom bych chtěla říct, že můj první zážitek se záchodem z Filipín byla díra v zemi. Jo, a to jsme byli u nějaký rodiny, tak jenom bych chtěla říct, že na ostrově, kde jsme byli my, tak určitě žádný záchody ani nebyly. A opravdu všichni podle mě, co bydleli také na těch ostrůvkách, třeba i vedle nás, ne s námi samozřejmě, tak podle mě chodili stejně jako my. Takže my jsme chodili buď do moře, ale bach na protiproudy, jakože nechcete, aby vám to udělalo po záda, to je pěkně nechutný. A nebo jsme chodili normálně do džungle, jo, na bobek, to je zdravý, to byla pohoda. Ale blbý je, že my jsme potom jako už měli docela problém s tím chodit na záchod. Někdo jakože až moc velký problém, jakože a někdo jako problém, jakože jo, chápeme se. Co jste tam jedli? Tak, jedli jsme tam vlastně věci, které jsme vyhráli v nějakých těch soutěžích. Oni na začátku jsme vlastně měli soutěži, jsme si jako ulovili co nejvíc jídla. A potom jsme měli možnost vlastně něco najít na tom ostrově. Nicméně kvůli mě a kvůli tomu, že jsem špatně postavila ty puce, jsme dostali ten ostrov hodně špatný. Neměli jsme tam žádný kokosy, neměli jsme tam žádný ananasy, maximálně jeden, to si pamatuju. A to byl takový posvátný ananas, byl asi takhle velký, takže se z toho fakt jako moc lidí nenajedlo. Ale hrozně jsme ho uctívali. No a vlastně to bylo všechno. Pak ještě nějaký soutěže, které vlastně potom probíhaly, třeba nějaký sladký a takhle, ale prostě nic jiného jsme tam nedostávali. Bylo to hodně náročný a ještě se tam někdo ptal, co bychom dělali, kdyby jsme všechno sežrali, jo? A ono se to stalo. Jestli si vzpomínáte, tak Radim řekl, nevím, jestli to teď bylo v té televizi, ale nám Radim řekl, že vlastně to všechno můžeme sníst a že dostaneme od produkce jídlo nový. No, tak já jsem teda byla proti, já říkala, že ne, že opravdu nechci, aby jsme to všechno snědli, že nám jídlo nedají a že proč jako všechno teďko najednou sežereme. A já jsem byla přihlasovaná, takže se udělalo to jídlo, strašně jsme se napucli, no a potom Radim další den vypad. A my jsme se tady produkce, jestli nám nedostaneme další jídlo, že už nám jako nic nezbylo. Řekli nám, měli jste to rozpočítané, máte smůlu. A že to byl úplně gól, prostě, jak Radim řekl, jak všechno sežereme a pak vypadne a my potom tam nemáme co žrát. A ještě tam byla doplňující otázka, jak jsme to měli s pitím a pití jsme měli úplně volně k dispozici, pořád nám ho doplňovali, to byla vlastně jediná složka, kterou nám doplňovali pravidelně. Další otázka byla, jestli jsme měli jídlo schované na horší časy. Takže tady ta otázka je docela vtipná, protože někteří z nás si tam to jídlo schovávali. Třeba když jsme měli takovou tu, nevím, jestli to bylo večeře nebo oběd, to je jedno, ale když jsme se prostě jako vydali dohromady, ty to byla kmeny, Manobo a Kalinga a stalo se z nás ta Vitavy, tak jsme měli takovou jako večeři společnou, konečně jsme se poprvé najedli a pamatuju si, že jeden z nás, nebo možná dva, já nebudu jmenovat, tak si schovali kečup, který jsme vlastně měli k dispozici k tomu jídlu, k té večeři, tak nám dali kečup a oni se schovali a zahrabali a pak to prostě chodili jíst. No, já si myslím, že tohle je docela vtipný a já jsem to vůbec nedělala, mě to ani nenapadlo tady to dělat a jo, teď zpětně jsem s tomu směju, ale když mi to potom řekli na tom ostrově, jak jsem byla celá sraná. Co si myslíš o Karlovi? Takže co si myslím o Karlovi, jo? Já jsem toho Karla moc nezažila, vlastně on vypadl, když byl v Kalinze, no ale to jsem prostě viděla jenom z té televize, tak musím teda říct, že to byl fakt jako trošičku blázen, ale zase zároveň ty lidi bavil. Takže možná škoda, že vypadl tak brzo, nicméně je dobrý, že jsem ho nezažila. Další otázka je, jak dlouho to trvalo? Tak, trvalo to něco přes měsíc. Další otázka je holení a menstruace. Pokud jste chlap, tak prosím vás přeskočte sem na tady tu minutu, protože tady ta část bude krapet nechutná a nevím, jestli vás úplně zajímá. Já se teda první zaměřím na menstruaci. Na oddělení menstruace jsme si mohli vzít jedině prášky, takže já jsem si prášky vzala, brala jsem je normálně v pohodě, takže jsem přední menstruaci nedostala, i když jsem ji měla dostat. No a pak jsem je nějakým způsobem ztratila, takže jsem je potom nebrala, ale říkala jsem si, OK, už jsem to měla, už to znova nedostanu a bude to prostě v pohodě.
pohodě, protože jsem tam ani nejedla, jo, strašný stresy, takže jsem počítala, že tu menstruaci ani nedostanu, protože některé holky tu menstruaci fakt ani neměly za celou dobu. No a já si pamatuju, že už bylo skoro u konce celkové té soutěže a bylo nás tam třeba 6. A pamatuju si, jak jsem začala dostávat tu menstruaci obden. A bylo to fakt strašný. Představte si, fakt dostanete menstruaci obden a nevíte, co máte dělat, jo? Ale ono to nebylo menstruace jako fakt jako drsná, ono to bylo fakt trošičku, ale prostě jste v tom věděli a si říkáte, ježiš, teď mi to někde poteče, já někdo to uvidí, jo, fakt jako šílený. Ale co se mě stalo? Měli jsme soutěž a jestli si vzpomínáte, tak já jsem tam jednou vyhrála imunitu a to byl zrovna den, kdy jsem měla menstruaci. Já si pamatuju, jak nás zavřeli do takových těch klecí a museli jsme házet vlastně kroužky na kotvu a ta kotva se zatížila, nadzvedla tu klec, jo, a potom jsme soutěžili dál. A bylo to takový ty kola, jak jsme padali na hlavu, jestli si vzpomínáte. No a já si pamatuju, jak jsem klečila v té kleci a najednou cítím, jako mi jako něco leze po noze a říkám si, ty vole, moucha. A najednou jsem takhle udělala a viděla jsem, že mám takhle krev na ruce. A říkám si, to prděle, úplně, hele, bylo mi úplně strašný. Já jsem musela soustředit vlastně na tu soutěž. Viděla jsem, že když prohraju, tak půjdu, jo, to bylo úplně jasný. A potřebovala jsem to vyhrát. No a teďko jsem viděla, jak jsem rozetřela tu krev. A teďko si říkám, ty vole, super, tak to je pecka, teďko ta kamera to zaměří a tam uvidí prostě, jak mi teče krev. Byla jsem úplně v plavkách. No a teď jsem si říkala, a co teď? No, ale já jsem se nějak kousla a říkala jsem si, sakra, teď to musím vyhrát. No a fakt jsem to vyhrála. To bylo úplně úžasný, jako jak každý říká, hele, myslí na to, říkej si, že to vyhraješ a dáš to. A já jsem si opravdu ten den říkala, dám to. A fakt jsem to dala. Bylo to úplně neuvěřitelný pocit a strašně šťastný okamžik. Co se týče holení, tak jsme neměli k dispozici žádný žiletky, ani nám je nikdo nepašoval, ani nikde nerostly na stromě. Opravdu jsme se vůbec neholili a viděla jsem teda na kameře, že tam žádný chlupky nebyly. Já jsem tam teda trošičku chloupku měla, ale holila jsem se vždycky epilačním strojkem. To znamená, že nebyly asi tak silný a asi tak viditelný. A i jak jsme prostě jakoby nejedli a byli vypsychlí, tak tam možná tolik nerostlo. Nicméně tak je možný, že to prostě kameramani nevybrali zrovna ty nejhorší záběry, když jsme prostě měli tady nějaký chlupy, ale prostě my jsme jako neměli žádný chlupatý podpaží, jo. Co já si vzpomínám, tak my jsme opravdu, já jsem to ani nezaregistrovala. Jediný co, tak jsem měla trošičku chlupatý nohy, ale opět to nebylo nic hroznýho, za co bychom se měla stydět. Jak probíhalo natáčení na ostrově? Takže nás normálně natáčeli, nebyli s náma teda 24/7, ale natáčeli nás v průběhu toho, co něco děláme, děláme jídlo, nebo si povídáme, nebo tak. A když se třeba něco stalo, nějaká výměna názorů, nebo byli jsme na kmenovce, a nebo třeba byli jsme na nějaký soutěži a vyhráli jsme, nebo jsme prohráli, nebo se cokoliv se prostě stalo, tak si nás vzali stranou někam strašně moc daleko, kde s námi udělali rozhovor, aby nás prostě ostatní neslyšeli. Co si ještě pamatuju, tak já si myslela, že tam jsou teda spíše přes den, nicméně vzpomínám si na jeden večer takovou jako fakt jako děsivou událost, kdy jsem ležela a vzpomínám si, jak jsem měla takovou otevřenou pusu, protože nevím, jestli si třeba taky uvědomujete, že když třeba spíte, tak máte po otevřenou pusu a pak se nedoprobudíte a udělat, jo? Tak já si vzpomínám, jak jsem takhle ležela a najednou vidím takový jako prostě jako zamlžení, jako kdyby nám někdo svítil. No a tak jsem otevřela oči a nade mnou takhle kamera, kameraman, já opět. Tak si úplně říkám, tyjo, tak mi natáčel tyjo, tady dutinu ústní a musím vypadat úplně nechutně. Koho si tam měla nejmíň a nejvíc ráda? Takže nejvíc ráda jsem tam samozřejmě měla Ondru a nejmíň ráda jsem tam měla Mirka a v zápětí hned Radima. Měli jste chuť na sex a po případě, že ano, šlo to tam nějak provozovat, takže podle mě to tam šlo nějak provozovat, ale myslím si, že tam ta chuť úplně nebyla, teda až na Radima, myslím si, že Radim něco takového říkal, že si snad dělá pelikána. Po ostrově pak ta chuť přišla a podle mě hnedka několikrát a samozřejmě u mě ne, já jsem teda skončila poslední a rovnou jsme jeli, takže já jsem to ani nějak nestihla, aby ta chuť přišla a jinak, ale ti, co vypadli před náma, tak tam ta chuť byla. Další otázka je, jak jsem přežívala hlad a chuť na sladké. Tak, jak asi víte, tak já jsem velký jídlík, miluju sladký, miluju jídlo, taky zároveň hodně cvičím, ale jelikož hodně jim, tak to pořád na mý postavě není úplně vidět, že cvičím. Nicméně, já jsem tam jela s tím, že opravdu nebudu jíst, takže já jsem byla jako nastavená na to, že teď prostě měsíc a něco třeba nebudu jíst a s tím se musím spokojit. Pak je tady ještě otázka, jestli tam bylo nějaký zamilování. Myslím si, že tam proběhlo nějaký zamilování, podle mě to byla holka do kluka, ale opět nebudu říkat jména a já jsem to nebyla. Jak probíhalo čištění zubů? Tak čištění zubů probíhalo tak, že když jsme měli třeba
třeba ohníček, z toho vznikl popel, tak jsme si z toho takhle vyčistili zuby, pak jsme se šli vypláchnout do moře, anebo jsme měli klacíčky a s nimi jsme se vlastně vypichovali to jídlo, takže žádná pasta, žádný kartáček nebyl. A pak je tady otázka, co mi na to řekl zubař, a zubař řekl, že takhle dobrý zuby jsem dlouho neměla. Měli jste nějaký zdravotní problémy a já osobně jsem neměla žádný velký zdravotní problém, jediný to, tak jsem podlejzela bambus při nějaký soutěži a prostě mi ho někdo přišla na obličej, takže jsem měla jako velký jako šlic takhle přes tvář a když se opálím, tak ten štic je vidět. To je takový jako blbý, ale to není nic závažného. Co se stalo závažného, tak to se stalo Martinovi a ten nějak sekal ten kokos a sekl se vlastně do palce, rozsekl se ten palec, tekla mu z toho krev, ale v tu chvíli nás prostě zavolena jako soutěž, takže on musel se prostě zbalit, jet na soutěž a tam vlastně ho ošetřil nějaký filipínský doktor, ten mu na to podle mě dal jenom takovou tu mašličku, to bylo všechno a on šel závodit. Takže to bylo takový docela hustý, jsem si říkala, aha, ok. No a pak když nějak závodil, tak mu to podle mě zašili a on vlastně strašně dlouho měl palec takhle a nedokázal ho narovnat. A já teď nevím, jako, jak na tom je, jestli ten palec narovnal nebo nenarovnal, ale strašně moc dlouho vlastně ho měl takhle. Pařátek. Byl Robinsonův ostrov pro vás zdarma? Ano, byl úplně zdarma. Tak potom je tady další otázka. Bála jsi se hadů? Ano, já se bojím extrémně hadů. Já jsem strašný strašpitel, já bych se ho neodvážila ani pohladit. A dokonce máme takový jako zajímavý příběh takhle z ostrova a hadem. My máme vlastně s panem Manobo takový jako zážitek s hadem, kdy jsme vlastně leželi pod přístřežkem a najednou myslím si, že Dominik si všimne tak jako hlavičky, která kuká ze kmene. No a nějak tam jako padlo, že bychom se ho mohli ulovit a Blanka teda ještě přidala, že ho jedla ve Vietnamu nějakého takového hada a že to bylo hrozně moc dobrý a hlavně drahý. Tak jako všichni říkají, ty jo, had, dobrý. No takže jsme stáli takhle frontu prostě na toho hada, jsme se takhle prohlíželi ze všech stran, dokonce jsme se i párkrát pohádali, aby vlastně jsme jako nepředbíhli v té frontě, když každý čeká na toho hada, aby se podíval. I já jsem se tam šla podívat, takže já tak jako z dálky takhle vidím toho hada, který byl takhle srolovaný a měl takhle hlavičku, takhle na nás koukal. A tak jako byli jsme z toho trošku vyplašený, tak jsme zavolali nějakého filipínce přes vysílačku, to vlastně jediný, co měli k dispozici, byla vysílačka, kdyby se cokoliv stalo, tak jsme zavolali, ať jako jde zkontrolovat toho hada, že bychom ho chtěli jako sníst. Tak jako přijel nějaký filipínec, teďko najednou se podíval do toho kmene, vytáhl mačetu, začal před sebou sekat prostě a hulákat, zavolal tyho nějakých další filipínce, přišel chlap jak hora a vytáhl prostě hada, byla to 3metrová kobra. A my všichni, what? Prostě úplně, jak malí jsme byli, my jsme tam stali frontu, ještě jsme se hádali, kdo předbíhá a kdo ne. A bylo to teda úplně strašný, strašně jsem se bála. Ten chlap, který toho hada bral z toho kmene, tak se taky bál. Had se taky bál, ten mu posral celou ruku. No jako, bylo to zajímavé odpoledne a od té doby se bojím snad hadu ještě víc, než jsem se kdy bála. Jak dlouhý byl přejezd, když se jezdil na soutěže, takže přejezdy byly různý, jezdili jsme na různý ostrovy, takže někdy to trvalo třeba 20 minut jenom, někdy to trvalo 45 minut, jo, a bylo to fakt různý, podle mě i nikdy hodinu, když jsme jeli fakt hodně daleko. Co tě nejvíc překvapilo? Takže mě překvapilo, jak ta soutěž je celkově vymyšlená. A já chápu, že vy v televizi to třeba také nevidíte, ale my jako soutěžící jsme byli pořád něčím šokovaný. Chápu, z začátku to bylo taková jako nuda, ale to bylo taky jako úmyslně, protože nás chtěli nechat vycukat a vyhladovět. Nicméně potom se to tak rozjelo, že my jsme vlastně nečekali, co máme čekat. Jo? Například byli jsme na soutěži, soutěž skončila a byli jsme vždycky jako zvyklí, že jedeme prostě na ostrov, jo? Zpátky si lehnout a tak. No ale my jsme šli rovnou na kmenovou radu. Jo? Jo, takže tam vždycky byly takové jako překvapení, že si nevěděl, jak se máš připravit na to, tam to nešlo ani se připravit, protože fakt každý den bylo něco jiného. Jak moc rychle ti to uteklo? Začátku mi to utíklo fakt pomalu, ale potom mi to uteklo tak strašně moc rychle, že mi bylo líto, že to vlastně všechno končí. Ale ta otázka mě trošičku pobavila. Mohli jste si sebou vzít telefony, jak jste to nabíjeli? Tak ne, telefony jsme si sebou fakt vzít nemohli. Když někdo vypadl, tak se vracel zpátky do Čech anebo zůstal na Filipínách. Takže když někdo vypadl před sloučením, tak se vracel zpátky do Čech a když někdo po sloučení, tak zůstal na Filipínách. Kolikrát jsi skončila? Takže skončila jsem druhá a asi to bylo mojí chybou, i když tu chvíli jsem si myslela, že je to naprosto rozhodlý a že všichni zvolí Martina, protože nás holky prostě neměly rádi. Nicméně na moji obhajobu, mi tam bylo 21 let, to znamená, že i ta moje psychika byla mnohem slabší než třeba Martinova, který mu tam bylo 30, tak to bylo docela znát. Byly kmenové rady napínavé? Ano, byly nesmírně napínavé. Vy tam totiž vždycky jdete s tím, že víte, kdo vypadne, ale zároveň si nemůžete být nikdy jistý, jestli vás, zrovna vás, nepodělali. Pak je tady teda otázka, kolik jsem zubla, to už jsem tady říkala a zubla jsem 10 kg.
Můj první zážitek, když bylo po poslední kmenové radě. Takže po poslední kmenové radě mám trošku výpadky, protože najednou se mě úplně všechno spadlo, všechno taková ta zátěž, představte si fakt jako za něčem jdete a pak najednou úplně to. Bylo mi vlastně úplně jedno, kdo to vyhrál, kdo to prohrál, prostě najednou jsem byla ráda, že je konec. A pamatuju si, že nás vzali takovou uličkou, bylo to prostě v džungli, taková ulička, a přišli jsme do takového centrálního městečka, dejme tomu, kde už jako byla vidět ta civilizace. No a já jsem potřeba hrozně na záchod a chtěla jsem prostě vyzkoušet i ten normální záchod a ne prostě moře nebo díru v zemi. Takže mě vzali prostě na nějaký umývárny a já jsem najednou uviděla sama sebe v zrcadle a byl to ten nejvíc divný pohled a nejvíc šokující pohled, který jsem zažila za strašně dlouhou dobu. Vlastně vy se vidíte po měsíci a něco a najednou vidíte, že jste taková troska. Máte úplně černou pleť, měla jsem všechno propadlý, měla jsem srostý obočí, tady si nějak knírek a měla jsem jako úplně vidět klíční kosti, tady lícní kosti, jo, ručičky úplně hubenoučký, ale já si pamatuju, že jsem měla před očima černotu a udělala jsem puf. A já fakt jsem normálně omdlela, ale mě se stalo dvakrát v životě, že jsem omdlela. A tady to se mi prostě stalo potom v ostrově, když jsem sebe viděla v zrcadle. A pak si pamatuju, jak tam pro mě někdo naběhl, vzal mě, hodil mě do auta a jeli jsme prostě na to naše ubytování, kde byli vlastně všichni vypadlí a tam jsme potom dostali jídlo, ale já jsem vůbec neměla hlad, mě bylo strašně špatně. Co jste dělali, když to skončilo? Takže co jsme dělali, když to skončilo? To je trošku namazuje na tu předchozí otázku, nicméně vlastně když to skončilo, tak jsme přijeli na ten hotel, není to úplně hotel, a tam jsem dostala panáka a jídlo, vůbec jsem neměla hlad, bylo mi tak strašně špatně, že jsem nedokázala nic pozřít, jako fakt mi bylo strašně zle. No ale dala jsem z toho panáka, pak druhýho a pamatuju si, že jsem byla docela zlita. No, všichni tam jako tancovali a bavili se a byl to takový jako pěkný večer, bylo to strašně krásný, ale nemohla jsem spát, pamatuju si, že jsem potom chtěla jít už spát, chtěla jsem všechno zaspat, protože jsem vlastně prohrála, no a přišla jsem do toho pokoje a teďko najednou bylo to strašně všechno měkký, bylo to hrozně teplý, tak jsem šla spát ven. Pak jste se mě ptali, proč mi vypadaly vlasy. Tak to bylo z toho důvodu, že my jsme se tam nečesali. Představte si, nebudete se česat celý měsíc a budete spát na pláži. Takže máte prostě v hlavě písek, veškerý bordel, bahno, všechno možný, ale vy se z toho prostě nečešete. Takže veškeré ty vlasy, kterými třeba během toho měsíce vypadají, protože vaše vlasy pořád nějak vypadávají, tak se mi tam udělali z nich cucky. Pak ještě ten písek, to bláto, všechno možný. A já jsem se snažila to rozčesat. A jak jsem to česala, tak se mi ty vlasy trhaly a vypadávaly a vytrhaly. A teďko najednou máte v těch rukách, a nevím, jestli se zažili takový ten pocit, kdy máte všechny vlasy prostě najednou v rukách. Říkáte si, ty já budu plešatá, takže já jsem to prostě česala a pořád mi ty vlasy vypadávaly a byl to hrozný pocit. A ten písek jsem potom ještě v Čechách měla v té hlavě tak podle mě 2-3 měsíce. Pořád všude písek, pořád. Nevím, kde jsem ho prostě brala, ale v jednom kuse jsem měla okolo sebe písek. Tvůj první kontakt s telefonem. Takže můj první kontakt s telefonem byl docela vtipný. Nicméně ještě bych předtím chtěla říct jedno story, který se mi stalo s rodičema, dejme tomu, když jsme přijeli do Manily, tak jsme měli poslední možnost napsat rodičům, že jsme v pohodě. Takže já vzal telefon a teďkon začnu psát zprávu. Aj maminko, jsem úplně v pohodě, nemusíte mě strachovat. A v tu ráno jsem vybil telefon, takže zprávu jsem neodeslala a oni nám sebrali telefony. Takže my jsme vlastně celou dobu neměli. A jak nám teda sebrali telefony, tak nám je potom, když jsme se vrátili, tak nám je předali, nám je vrátili. No a já jsem ho zapla až druhý den, protože ten první den jsem si chtěla dát jako odpočinek. No ale ten druhý den mi došlo, že vlastně mámě, když jsem psala zprávu, tak si ji neodeslala. A zapla jsem ten telefon, protože jsem se bála, že bude nadávat, nebo že si bude myslet, že jsem mrtvá, nebo tak něco, ale věřím, že ji produkce asi jako informovala během toho natáčení, že jako mrtví nejsme. A já si pamatuju, že prostě když jsem ten telefon zapla, tak jsem nevěděla, jak funguje. Já jsem nevěděla, že je dotykový. Já jsem byla opět tak zmatená, že jsem nevěděla, jak funguje dotykový telefon. Já jsem tam co dobu čekala, že nějak vyjedou jako tlačítka, který budu mačkat. Hele, já byla fakt jako zmatená. A pak mi teda chodily ty zprávy a to mi chodily tak jako půl dne a bylo to hrozně nepříjemný, protože já jsem vlastně s tím telefonem nemohla nic dělat, protože byl tak strašně zasekaný, že mi pořád chodily zprávy, pořád. A to bylo jako, kde jsi, neumřela jsi a teďko jako, co jim máš napsat, jo, když oni vlastně nevěděli, jako, že jsi byla na ostrově. Jo, to bylo jako dost nepříjemný a pak to pokecávání, že jsem byla v Bulharsku na dovolený a že jsem si chtěla dát jako odpočinek, no moc lidí mi to nevěřilo. Odlet domů a jak to probíhalo. Takže odlet domů byl strašně super.
super, protože už jsme se znali, už jako jsme byli taky vyklidnění, nikdo netaktizoval a hrozně jsem se ho užila. My jsme se tady docela rozvopili a hlavně jsme letěli s Emirátama, takže to bylo jako hodně pohodlný let. Jenom jeden zádrhel se tam stal, že jsme se tam trošičku poprali s Bizonem, když mě vyfodil, jak spím, nám se to moc nelíbilo, tak jsem mu vyrvala telefon, on mě zasadil mezi sračky, začal mě tam mlátit, já jeho začala mlátit, on mi vyrval telefon, já mu vyrvala telefon. Jo, že to bylo jako srandovní, protože jsme byli trošku opilí, letušky okolo nás chodili, vůbec si nás nevšímali, jak jsme byli mezi sedačkama. Já se strašně bojím lítat, takže já bych tady to zastřízová v životě neudělala. No, ale potom jsem nějak zbytek prospala, přiletěli jsme domů a byl to hrozně osvěžující pocit, že vlastně jsme zpátky doma na zemi a že jsem to všechno zvládla. A i když to byl úplně úžasný zážitek, tak jsem byla hrozně moc ráda, že jsem zpátky v Čechách. Pak tady mám poslední otázku, jak to brali lidi kolem tebe? Musím teda říct, že lidi kolem mě to brali úplně skvěle, opravdu mě podporovali i v nějakých těžkých okamžicích a smáli se tomu, když jsem tam něco podělala, ale bylo to všechno hrozně příjemné a hrozně mě to bavilo. Moji rodiče mě taky podporovali, i když jsem mamá mě řekla tohleto, to jako pryctím a to i třeba nechali sežrat trošičku kolegyně v práci, ale všechno to bylo jako ze srandy a všichni se bavili, takže to bylo jako fajn. Myslím si, že jsem úplně ostudu neudělala. No a to je prozatím ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu samozřejmě moc ráda za like, za komentář anebo za odběr. Mějte se moc krásně a vidíme se příští středu. Ahoj!